Strana 18, cvičení 5. Přečteme si zadání bez rýsování. Rozhodněte, zda se kružnice mohou protínat. Správnou možnost označte křížkem. Tak pozor, bez rýsování, čili i bez náčrtků. A jde nám o to, aby se kružnice protínaly. No, tak hodně přemýšlení, žádný náčrtek a rýsování. Délka úsečky ST rovná se 4 cm a jsou zde dvě kružnice. Kružnice K se středem S a poloměrem 3 cm, kružnice B se středem T a poloměrem 4 cm. Aha, tato vzdálenost je vzdálenost těch středů, takže mezi středy máme 4 cm, Aha, a tohle to vypadá, že když je tady poloměr 4 cm, tak tato kružnice protne i ten střed, takže tady na druhou stranu to si dovedu představit, ano, že se to protne. Tak, za B. Délka úsečky TM rovná se 7 cm, jsou to zase středy TM, ano, středy, takže tohle je vzdálenost středů, no a ty dva středy. Z jednoho středu poloměr 2 cm, kružnice T a tady 4, no tak 2 plus 4 rovná se 6, takže tyhle ty dvě kružnice na sebe nemohou dosáhnout. Mezi nima bude centimetrová mezera, protože vzdálenost těch středů je 7 cm. Ne. Tak, délka úsečky LT rovná se 4 cm, takže L střed jednoho, jedné kružnice T, ale pozor, tady je N. No, to je kružnice, kde my vůbec nevíme, kde je ten střed. Takže tady dál nic počítat ani nebudu, tohle prostě nelze rozhodnout. Tady je úsečka LT, tady je střed v bodě L, ale tady je úplně jiný střed, takže to nemůžu. No, je to tak? Je to tak. Takže pozor, někdy není ani správné, ani nesprávné řešení, ale prostě to nelze rozhodnout.